Česká televize uvádí dokumentární film. Caroline Eyassef, bonjour Caroline. Bonjour Marc. Il est question de violence conjugale aujourd'hui dans votre chronique. Quand on apprend que 157 femmes ont été tuées par leur conjoint. Kdyby mi Bůh dal možnost žít ještě jednou, svůj život bych neměnil. Jen bych prosil Boha, aby mě ušetřil těch momentů, když jsem musel udělat zásadní rozhodnutí. Zásadní rozhodnutí? Co tím myslíte? Když hrozí konkrétní nebezpečí, beru do ruky zbraň. Kolikrát se vás pokusili zabít? Čtyřikrát. Přímo zabít se mě pokusili čtyřikrát. Vy jste zabíjel? Když jsem bránil svůj život, nebo hájil svou čest. Jako tenkrát, když jsem podruhé seděl. Všude, kde působí Interpol, mě mohou zatknout. To mě trápí, že tady to slunce, co svítí, na které se dívám, bych neviděl. K moři nemohu vyjet, tohle nemůžu, tam nemůžu vycestovat. Jsem zvyklý žít v pohodlí, bydlet v nejlepších hotelech, zkrátka, mám to rád. Asi proto mi všichni závidí, miluju luxus, život na vysoké noze, rád utrácím peníze, žít v dobrých hotelech, lítat v nejlepších letadlech první třídou, v soukromých letadlech plavit se na jachtách. Nic nenadělám, zabránili mi v tom. Ruská mafie proniká na západ. Obchoduje s tajnými informacemi o jaderných technologiích a s komponenty jaderných zbraní. 35% závažné trestné činnosti v Británii pochází z Ruska. Ruská mafie působí v Německu. Je dobře organizovaná a má politickou ochranu. Domovní prohlídka v domě jednoho z bosů ruské mafie ve Španělsku. Oslava jeho narozenin se konala v Alicante, v jednom z hotelů, který byl k této příležitosti celý uzavřen. Mnoho autoritám po světě i řadovým pěšákům v nejbližší době vyprší tresty. Můžeme očekávat novou válku po světě? Ruské kriminální podsvětí je nechvalně známým pojmem v celém světě. Tento tajemný a uzavřený svět dráždí představivost mnoha lidí. Jakými zákony se řídí? Kam sahají jeho kořeny? Jací jsou to lidé? Vše je opředeno mnoha záhadami. Roušku tajemství nám pomohou poodhalit lidé, kteří ve světě zločinu udělali závratnou kariéru. Vor v zákoně, vládce podsvětí. Když přišli Rusové, skoupili všechno, co se dalo. Třeba takovéhle domy. Ty se nikdy neprodávají, ty se dědí z pokolení na pokolení. No, proč jsem ho koupil? Něco takového s vámi zamává. Za ten dům mi realitka nedávno nabízela 70 milionů eur. Leonid Bilunov. Leonid McIntosh Bilunov. Narozen 5. května 1949. Místo narození Ukrajina. Vzdělání 6 let ve speciální škole KGB. Odsouzen 4x za ozbrojenou loupež a vraždu. Vězněn 18 let. Místo pobytu Francie. Nemůžu to najít. Podívej, co tu mám. To jsem já, tohle můj mladší bratr.
A tady moje máma. A proč tak málo fotografií z dětství? A pro koho bych to dělal? Sportovní internát, pak dětský domov, vězení. Pro koho? Kdo? Co pak jsme na to tehdy měli pomyšlení? Maxi, pojď sem. Max. Když mi bylo 14 let, Bůh mi vnukl, abych se šel napít kvasu. Přišel jsem na místo, kde čepovali kvas, a najednou přišla skupinka kluků asi o 4, o 5 let starších než já. Dali jsme se do řeči. Tehdy jsem zjistil, že oloupit inkasistů je úplně snadné. Oni neměli žádné zbraně. Ti dva kluci mu vytrhli tašku, hodili mi ji přes plot a utekli. Já utekl taky. No a pak začala moje anabáze po sovětských lágrech. Alimžan Tohtachunov. Alimžan Tajvančík Tohtachunov. Narozen 1. ledna 1949. Místo narození Uzbekistán. Vzdělání středoškolské celkem 10 let. Odsouzen 3x za příživnictví a úplatkářství. Vězněn 6 let. Místo pobytu Rusko. Brjulov. Podívej, to je nádhera. Italské období. Líbí se vám moje obrazy, co? Tohle je holandský mistr. Pojďte dál, něco vám ukážu. Louis Vuitton. Život se zdařil. Život se zdařil? Nevidíš, zdařil se nebo ne? Kdyby se mi život nezdařil, tak byste se mnou přece nedělali rozhovor. Je to tak? Moji rodiče byli lékaři. Brzy mi odešli na onen svět. Do 20 jsem hrál fotbal, no a potom jsem začal hrát karty, stal jsem se profesionálním hráčem. Měsíční plat byl tehdy 100-200 rublů a my jsme hráli o 50 až 100 tisíc rublů. O takové peníze jsme hráli. Dávej. To je ono, dostal jsi ho. Teď jsem tam chtěl vypálit úplně všechno zatraceně. Dávej. Vitalij Ďomočka. Vitalij Bednář Ďomočka. Narozen 12. února 1968. Místo narození Rusko. Vzdělání druhý stupeň celkem 7 let. Odsouzen 4x za loupežné přepadení, vraždu a vydírání. Vězněn 18 let, místo pobytu Rusko. Jak je? Chceš léky? Vředy. Když sedíš v base, tak ti dávají jíst obden. Šmejdi. První kolo jsem ukradl v 8 letech. Krádeže kol se staly mým prvním kriminálním podnikáním. V 10 mě chytili při první bytové loupeži. Zapojil jsem do toho taky svoje spolužáky a už tehdy jsem začal přecházet na loupeže. Zavřeli mě už v 18 letech, když jsem ještě ani nestačil poznat, co je to opravdový blahobyt. Tito lidé nezískali své vědomosti ve školách, ale ve věznici, kde strávili celé své mládí. V Rusku začíná ta pravá zločinecká kariéra ve vězení. Právě tam lze získat znalosti o své rázných pravidlech a zákonech ruského podsvětí. Především ve vězení je možné vystoupat na nejvyšší stupně v hierarchii zločinu. V ruských věznicích existuje svébytný svět, který nepodléhá ani vězeňské správě, ani komukoliv jinému. Je to svět se svým vlastním životem. Má svá vlastní příkoří, vlastní důstojnost, vlastní obavy.
Tam jsem se naučil, jak se v lidech vyznat. Ostatně tam jsou vztahy daleko čistší než na svobodě. Třeba člověk, který zneužil nebo zabil dítě, takový člověk tam nemá šanci přežít. Jestli si na tebe někdo dovolí, a slyšelo to víc lidí, pak nezbývá, než si obstarat nůž. Jinak tě přestanou respektovat. Mám teď na mysli lidi, kteří si sami sebe váží. Ti na takové věci odpovědí skutkem. Poprvé to byl dětský převýchovný tábor. Člověk, co tam měl udržovat pořádek, znásilnil spoustu dětí. No a když jsme tam pochodovali, levá, levá, raz, dva, někdo si například spletl krok. Toho pak tloukl do jakékoliv části těla. Byl to šok. Zmlátil mě jako psa. A nakonec mě jako kus hadru hodil proti oknu. Všem bylo jasné, že to takhle nemůže zůstat. Cítil jsem, jak mi jeho strašná ruka spočinula na prsou. Pracoval jsem tehdy v kovárně. Vzal jsem tedy horké kleště a těmi kleštěmi jsem ho sevřel. Vedle ležel sochor. A tím sochorem jsem ho v tom stavu už mohl dobít. Já ale nezabil jeho. Zabil jsem svůj strach. Možná jsem se stal také horším, je to možné. Stal jsem se zkušenější. Začal jsem některé věci posuzovat jinak. Jsem pořádný mokl, třikrát souzený? Dvakrát. Dvakrát. Jednou za příživnictví, jednou za porušování přihlašovací povinnosti a po třetí to byla olympiáda za podplácení kvůli olympijským medailím. To už je legendární. Nastoupil jsem do žitomírské věznice. Byl tam nějaký major Machno. Přivítal nás slovy. Tady vás budou tlouct 26 hodin denně. Začnu já. A praporčík čte jména. Přistoupí ke mně. Na krku jsem měl křížek hliníkový. Vyrobil jsem si ho z plechovky. On povídá. A tohle je co? A já ho chytil za ruku. To je stejné, jako bych na něj střelil. Všichni jen zírali. Najednou praporčík, který koukal do mého spisu, řekl majorovi, zvlášť nebezpečný, ovládá bojová umění tak jako nikdo. A Machno se na mě jen tak podíval a šel k dalšímu. On chtěl být beztrestně. Být beztrestně. Být beznakazaná. A najednou se tu objeví někdo, kdo mu může vyrazit oko, rozervat hrdlo, udeřit ho do ledvin tak, že do půl roku umře. Má tohle zapotřebí? A že mě potom potrestá? Domů už zdraví nevrátí. Ve všech věznicích a lágrech, prakticky všude, existují tyhle zločinecké zákony, zločinecké tradice, které se dodnes dodržují. Poslání vora v zákoně, to je, abyste věděli podobné jako u poslanců. Jako poslanecké, chápete? Měl by pomáhat lidem. Autorita nevzniká jen tak z ničeho. Aby se člověk stal autoritou, aby si ho lidé vážili, totiž aby byl ne autoritou, ale váženým člověkem, musí žít úctyhodně, pak bude váženým člověkem. Ale dnes už se tento svět změnil. Ale ne, nemyslím, že by se tak moc změnil. Nedumuju, že to tak silno. Thank you.
Zločinecké zákony a tradice se zrodily ještě ve stalinském gulagu ve 30. letech. Tehdy se miliony lidí uvržených do gulagu, ať už za politickou nebo kriminální činnost, staly výraznou opozicí v Sovětském svazu. Podsvětí nebylo zatíženo marxisticko-leninskou ideologií. Žilo podle vlastních zákonů a představ, jimiž se řídil svět zločinu. Právě v táborech se zrodila zvláštní kasta, vory v zákoně, vládci podsvětí. Tetování se stalo rozpoznávacím znakem příslušnosti k této kastě. Podle něj bylo možné určit postavení jedince v hierarchii. Jestliže se člověk s takovým tetováním ocitne v určitém prostředí, všichni i hned vědí, s kým mají tu čest. Tetování má obrovský význam, ukazuje potenciál člověka. Říká, co je zač, kým je. A co znamená to vaše? No, nepříliš loajální vůči těm, kteří spolupracují s vězeňskou správou. To tetování na kolenou, hvězdy, to znamená... Nikdy nepadnu na kolena před státní mocí. Kdo je nejvyšší autoritou v obyčejném světě? No přece prezident, ne? V kriminálním světě je to vor v zákoně. Pravidla byla následující. Žádná rodina, žádný vlastní biznis, nic. Ani vlastní peníze, ani práce, ani byt, dokonce ani trvalé místo pobytu. Já sám jsem nikdy nebyl někde trvale hlášen. Nikdy jsem nepracoval, vůbec. Cítil jsem v sobě něco, co jsem ještě nechápal, ale cítil intuitivně, že na to, abych pracoval, prostě nemám. Zločinecké zákony jsou velice jednoduché. Nezradit, nespolupracovat se státní správou, nesvazovat se rodinou a vychovávat pokračovatele, kteří převezmou štafetu. Velitel oddělení, kapitán vězeňské služby Felčík. Oddělení se věnuje činnosti podle denního režimu. Vězení to není jenom univerzita. Je to i místo, kde se verbují budoucí kádry. Každá zločinecká autorita si ve vězení vybírala spolupracovníky pro svou budoucí činnost. Já jsem si je tam vybíral taky. Sakra. Jo, ta se stočila. To dáš. To je šťouk zadarmo. Jo, jsi dobrej. Přinesli čaj, ne? Vydal jsem výnos. Využíváte ten výnos? 26. května 1987 bylo schváleno jedno z prvních usnesení Rady ministrů Sovětského svazu o soukromé a družstevní pracovní činnosti. Vlna drobného podnikání doslova zaplavila zemi, ze všeho se přes noc staly družstevní podniky, veřejné stravování, obchody, dokonce i toalety. První takové známé místo v Moskvě byla Ryžská tržnice. O víkendu tam dovolili soukromníkům prodávat džíny, různé nášivky a podobně. Tehdy se tam začali stahovat ostří hoši a dá se říci, že Ryžská tržnice se stala místem zrodu moskevských vyděračů. Tak jako se na konci 80. let objevilo množství movitých lidí, tak přímo úměrně rostl počet i těch, kteří se chtěli přiživit na jejich účet. Tedy nás, banditů. Нам трудиться. Я за гвоздями.
Víš přece, jak se obvykle jde na věc. Jeden hrozí a druhej zkrátka... No, jeden je zlej a druhej ten hodnej. A u nás byl jeden zlej a ten druhý ještě horší. Rozlítnou se dveře, boxerem do tváře, ksicht je fuč a konec. Chápeš? Kladivem mu rozrazili palici. Já myslel, že řekneš... Nebo baseballovou pálkou přes nohu. Vejdeme do restaurace, chlap tam sedí, jí boršť, jeden přistoupí a bum. Chlap odletí, zvednou ho, posadí a druhá bum. Já se ještě vrátím, povídá, všechny si pamatuju. A když odešel, přijeli Poldové. Kdo to byl? Nikdo neví. Nebo přijedeme například do kanceláře. Sedí tam dlužník? Sedí, je sebevědomý. A co jde? No ale nic. Rána do zubu, bum, první. On začne řvát, držej ho za ruce, dostane druhou, bum. Očoupneme stůl ke stěně, chytnou ho za palici, přimáčknu frajera ke stěně, namířím. Tak co, mám tě přitlout ke zdi, nebo budou prachy? Budou. Tak tečka. A my padáme. Já myslel to, Leo, že vyprávíš o 90. letech. Kde pak? Když nastoupí takový jako ty a začnou to mydlit, pak nepotřebuješ nic jiného, i tak odevzdají všechno. Za mizernou tisícovku dolarů bych to nedělal. Například jeden můj klient pořád sebou nosil zahradnické nůžky a uříznutý prst. Ukázal uříznutý prst a zahradnické nůžky a povídá, já ti taky takhle ustřihnu prst, jestli nám nezaplatíš. Každý si musel obsadit své teritorium. A nedělalo se to civilizovaně. Moje jméno si policajti spojovali s banditou. Tehdy se ještě nepoužívala taková kultivovaná slova jako mafie a podobně. Už za sovětské éry jsem byl duší podnikatel. Zabýval jsem se nejrůznějšími kšefty a měl jsem mezi kšeftaři přátele. Oficiálně jsem byl zaměstnaný jako vědecký pracovník. Tehdy jsme vymysleli způsob, jak dovážet počítače a vydělali jsme, v přepočtu to bylo, 100 milionů dolarů za 3 měsíce. No, jestli vám skážu ekvivalenti 100 milionů dolarů za 3 měsíce. A najednou se objevili lidé s tím, že jim dlužím 6 milionů a přijeli si těch 6 milionů ode mě vzít. Pak přijeli šéfové podsvětí, proběhla mezi nimi schůzka, takzvaná schodka, dohadovali se co a jak, říkali, on je náš. Tehdy se obecně používala fráze můj obchodník. Obchodník to bylo něco jako kráva, to je moje kráva, tu dojím já. Postupně se z nich stali chráněnci. Zpočátku to tak nebylo. Byly to prostě jen dojné krávy. V 80. letech jsme si nehráli na ochránce a chráněnce. Jednoduše jsme chodili za podnikateli a výhruškami nebo násilím jsme je donutili platit. Prostě jsme řekli, ty nám budeš platit a hotovo. Všechno to váží 3 tuny. Vezli to sem letadlem. Všechno je to ruční práce, vidíte? Uprav to, ať si můžeme sednout. Můj biznis, kterému jsem se věnoval, tedy karetní hry, začal nějak upadat. Najednou nebyli bohatí partneři do hry, nebylo s kým hrát. Odjel jsem odpočívat do Německa a tam jsem taky zůstal. Německou policii strašili, že teď prý přijedou nějací ruští banditi nebo co. Toho se báli ze všeho nejvíc. Nebáli se biznisu, ani ničeho jiného. Pořád si pro mě jezdili domů. Ne, že by mě předvolali, odvážili si mě přímo z domu. Ani jednou mě nepředvolali, abych tam došel po svých. Představte si ten rámus, co tu byl v 5 ráno. Šel jsem se podívat na balkon, říkám si, co se to děje, vraždí snad někoho? A ukázalo se, že mi vyrážejí dveře. Celý dům se třásl a pak jsem vtrhli. Hände hoch, se samopaly svítilnami. Páni, to byla šaškárna. Za časů Gorbačovových reforem se poprvé za celou dobu existence Sovětského svazu objevil v tajném dokumentu termín formy organizovaného zločinu. Byly to úplně jiní šéfové podsvětí, zcela nová uskupení, stejně jako je tomu ve společnosti. Staré odumírá a objevuje se něco nového, se svými divokými zákony. Ti noví se ženili, kupovali si vily, stavěli paláce, to už byli mafiozi.
Nerozbitný, naprosto. Chcete říct, že jsou tu neprůstřelná okna? Kolem dokola. Jak jsem ti říkal, boháči nemají nikde rádi a hodně bohaté tím spíš. Jsou tady hodně drahé umělecké předměty, ale to není to hlavní. Hlavně tu žijí moje děti. Moje rodina. Mohu otevřít tyto dveře? Ne. Vlastní rukou? Ne. To můžu jen já vlastní rukou. To opanceřování váží 5 tun. V místních bankách mají ve dveřích sejfu obvykle 2 magnety. My tu máme 4. Slyšel jsi ten zvuk? Představ si, mám letět do Usurijska. Zamluvili mi letenky. Už skoro vím, na jakém sedadle poletím a najednou bác. Sedím doma, zvoní telefon. Poslyš, vyhlásili po tobě pátrání, po tobě a ještě po 5 dalších chlapech. A já stuhnul, je to v háji. To se stalo v pátek, 13. 13. března? Jo. A co jsi teda udělal? No, zapojil jsem potřební lidi. Musí se jim poslat prachy do Usurijska. A jako vždycky všechno vyřeší peníze, pokud je máš. Jak jinak? Jdeme. Děkuji vám. Ano, Vitalii. Jenom jsem to tady měl vypnuté. Pořád někdo volá. Nemůžu ti tu říkat všechno, to jistě chápeš. Mluvil jsi se svým advokátem? Bude mě doprovázet, když přijedu? Samozřejmě. Čekají nás, jasně. Je to vyřešené. Kolik jsi řekl? Řekli mi, že 1000 na den. Nezmiňuj ale moje jméno. 1000 na den? To jako v dolarech? Jo, tak se měj, zavoláme si. Měj se, zdravím tě. Zas a znova. Není to žádné tajemství, že se sem chystal. Chystal a nakonec po něm vyhlásili pátrání. A my tu zase sedíme a ptáme se, za co? Lidi sami přicházeli, prosili nás o pomoc. Vznikaly tu situace, kde policie nic nezmohla, chápeš? A pomoci mohli jenom Vitalii. I teď se na něj obracejí. Usurijsk, město, kde započal svou zločineckou kariéru Vitalij Ďomočka. Jeho skupina tu na počátku 90. let dostala pod svou kontrolu celou řadu začínajících podnikatelů. Jedním ze střelců jeho brigády byl také Edik. Dnes v Usurijsku řídí Ďomočkovy obchody. Ano, Vitalii. Děkuju, že ho konečně našli. Teď ať platíš, mate. Co je to za lidi? Uteče do Moskvy, myslí si, že se schová, že ho nenajdem? Samozřejmě jsme si ho našli. Vzal peníze určené na společnou věc, chápete, a zdrhnul. Znáš to, stává se, že přijdeš, chceš s někým začít řeč a on na tebe hned píše udání, že na něm vymáháš peníze. Kde je spravedlnost? Rovně. Za trup. Jedem. Jedem. Doprava. Zatoč někde. Tak. A někde tu zastav na rohu. Jde.
Kolik tě zbývá? Dokonce ještě trojka. Do pytle, já myslel, že už jsi doma. Byl jsem na propustce v neděli. Někdy ji dostanu. Jasně. Počkej chvilku, jenom tam zaběhnu. Neodcházej, čekej. Jo. Stát není schopen živit lidi ve věznicích. Správa věznic a táborů se na nás neustále obrací. No a my jim vozíme potraviny a pomáháme. Základ společné kasy tvoří podle našich zákonů příspěvky z peněz vybraných od podnikatelů, tedy z výpalného. Každá zločinecká skupina má takzvaný obščak, společnou kasu vzájemné pomoci. Tyto peníze jdou na podporu vězněných kolegů, dále na úplatky pro policii, soudce a úředníky. Příjmy z výpalného závratně rostly. Některé skupiny měly v kasách už milionové částky v dolarech. Svět zločinu pochopil, že peníze musí přinášet zisk. Tehdy přišel na pomoc zákon o bankovním systému. Na počátku 90. let bylo jen v Moskvě přes 3000 podniků, které se nazývaly banka. Nejnebezpečnějším a nejrizikovějším povoláním v těch letech byla profese bankéře. Bankéři byli nejčastějšími oběťmi vražd. Byl jsem jedním z prvních, kdo v Sovětském svazu založil banku. Nechtěl jsem tomu tehdy propůjčit své jméno, protože by budilo dojem, že tomu všemu poskytují takzvané zastřešení. Neexistuje jediná banka, v níž by v počátečním období nebyly špinavé peníze z podsvětí. Někteří viceguvernéři byli už dříve trestaní šéfové podsvětí. Nikdo nechce platit, ale musíte dostat z lidí peníze. A jak? Prostě oni vzali bezdomovce, nakrmili, umyli, oholili. Pěkně ho oblékli a vzali ho k dlužníkům. Řekli mu, ty jen pořád vrť hlavou a on kýve, že rozumí. Budeš platit? Ne. Budeš platit? Ne. Tak tu máš, fik. A hlava se odkutálela. Všichni stuhli. Kdo nebude platit, dopadne stejně. A lidi platí. Bachát, něco nevykecáš. Neboj. Odmítali platit jen ti, co ještě nevěděli, že platit se musí. Že je to zkrátka tak zavedené. S těmi se pak postupovalo, vytvářely se jim zkrátka problémy, někdy se i podpalovalo. Taky se nám stávalo, že před banku přivezli mrtvoly a nechali je tam. Byla to forma varování. A podnikatelé kývli. Všichni se nakonec domluvili. A kdo se nedomluvil, ten už tu není. Ruský biznis vyrostl z dětských plenek. Svět zločinu však také posílil a získal zkušenosti. Už to nebyly jen bandy, ale vycvičená armáda se svými bojovníky, advokáty, finančníky a veliteli. Zločinecký slang těch let se obohatil o další slovo. Kryša. Střecha. Střecha chránila biznis před jinými zločineckými skupinami a podnikatelí platil. Střecha se stala pádným argumentem při obchodních jednáních i při vyřizování účtů. Lidé přicházeli k úctyhodným lidem s prosbou. Pomozte nám vyřešit záležitost. Ten udělal to, ten zas tohle. Sedli si, probrali to, pomohli. Dohodnou se, stačí jen slovo. Koho je třeba, toho klepnou přes prsty a obejde se to bez tisíce podpisů. Pracuje se na základě čestného slova. Pořád se to tak dělá mezi lidmi, kteří se znají. Obracejí se na vás lidé i v obchodních záležitostech? I v obchodních věcech se na mě obracejí. Proč bych nepomohl, když se na mě lidi obracejí, když považují mou radu za správnou? Poslyš, pojď sem na vteřinku. To je modrý mramor, žádný lazurit.
Páni, to je zatracená vzácnost. Ulož to do auta. Ten a ten. Autorita, to je člověk, který jedná správně, který má důvěru, který prožil život správně, člověk, který má svědomí. My nekážeme vodu a pak sami pijeme víno. Některým obchodníkům tehdy dělala střechu policie. My jsme je přirozeně nechali na pokoji, abychom proti sobě policii nepoštvali. Oni nám otevřeně říkali, tihle lidi jsou naši, na ty nám nesahejte a my vás v některých případech, pokud nenaděláte moc velkou paseku, taky necháme na pokoji. Policie dělala střechu bankovnímu systému. Zpočátku za to brali peníze, potom další výhody a nakonec už přišlo ke slovu čisté vydírání. Bylo potřeba někoho zabít, tak ho zabili. Bylo třeba proti někomu vznést obvinění, začali ho vyšetřovat. Lidé z ministerstva vnitra pracovali pro určité finanční struktury. Když byl někdo, dejme tomu plukovník, a půl roku nedostával výplatu, musel si nějak vydělat peníze. A my jsme vždycky nedávali. Přijela si pro mě policie, nasadili mi pouta a s eskortou posadili do vozu. Vezli mě do lesa, kde mě chtěli zabít. Řekli mi to už v autě. On mi vše o tom už rozkázal v mašině. Nabitá pistole, hlaveň v zátylku. Měl jsem na rukách želízka. Strhnul jsem jim volant, srazili jsme se s jiným autem. No, oni to odskákali. Napadá vás jiný způsob, jak jsem se z toho měl dostat a přežít? Toto je naše nejlepší suši. Kdybyste měl vyplnit v dotazníku, komu více důvěřujete, banditům nebo ministerstvu vnitra, 75% lidí vyplní banditům. 84%. 84, tady chlapec z ochranky mě opravil. A ukažte mi v Rusku bohatého člověka, který nemá kriminální minulost. Jmenujte jediného. Vláda schválila program privatizace. Za 2 měsíce se objevily kupony v nominální hodnotě 10 000 rublů. Předpokládalo se, že každý občan získá svůj podíl v podnicích, vybudovaných v sovětské éře. Většina lidí prodala kupony přibližně za cenu láhve vodky, ale přechodu na tržní ekonomiku bylo dosaženo. U lidí, kteří se v Rusku zabývají seriózním biznisem, je vždycky na blízku nějaký podraz. Vidíte například, že na vašem území působí, dejme tomu, bankéř nebo naftař a tak dále. Samozřejmě byste z toho rádi taky něco měli. Tehdy panovalo bezvládí. Bojuj, urvi si. Bohatství leží na ulici. Stačí jen někoho zabít. Je to zadarmo, stačí zabít. Nejdřív zabijí ředitele, ostatní už dostanou strach a odprodají ti akcie za pakatel. Tohle je z olova. Dřív, když ještě nebyly mrazáky, sem dávali led a olovo udržovalo chlad. Tahle lednička je 300 let stará. Ta píše. Tehdy docházelo ke zbližování nových podnikatelů a takzvaných vorů v zákoně, tedy opravdových kriminálníků, kteří žijí podle zákonů pod světí. Některé podniky tehdy reálně ovládali vory v zákoně a na jejich správu si začali najímat manažery. Vy jste se ptal na oligarchy. Odpovím vám, každý musel platit, bez střechy byl nula. Aby byl tím, kým je, musel mít nezbytně střechu. Já samozřejmě nejsem ten největší lev na poušti života, ale jsem lev. A lvy nikomu neplatí. Sám jsem si založil biznis, sám jsem ho vybudoval, nikomu jsem ho nepředal a nikomu neradím, aby se pokoušel mi ho vzít.
Zločinu podléhal zejména obchod, který do Ruska mířil ze zahraničí. Veškerý dovoz po moři, automobily na prvním místě přirozeně, rybolov, zboží dovážené na lodích, to vše bylo pod kontrolou místních kriminálních autorit. A byl bych hloupý, kdybych si z toho koláče taky kousek neurval. Vitalij Děmočka dokázal ve svém regionu získat kontrolu nad importem automobilů. Vybíral daň z každého automobilu dovezeného z Japonska. Někdy tato daň dosahovala poloviny ceny vozidla. Zločinecké skupiny takovým způsobem kontrolovaly více než 40 tisíc podniků a podnikatelů v celé zemi. Když si obchodníky vzala pod sebe jedna skupina a jiná je chtěla dostat pod svou kontrolu, pak docházelo k vážným střetům, které končily přestřelkami a vraždami. To je pěkná písnička. Já jsem v té době spustil loterii. Uvědomte si, že to jsou veliké peníze v hotovosti, každý týden 15 milionů dolarů. Jako partnery jsem přibral lidi z čečenské diaspory, protože s Čečenci si ruští zločinci nechtěli nic začínat. Čečenci se z pohledu vorů v zakoně nechovali správně. Vory v zakoně a vůbec ruské kriminální elementy měli ve zvyku pořádat schůzky, na nichž posuzovali, kdo je v právu, kdo se provinil, kdo má na co nárok. Kdo komu co slíbil. A Čečenci na tato setkání přijížděli a rovnou stříleli. V Moskvě došlo k masovému zatýkání vůdců podsvětí. Důvodem setkání byl konflikt mezi dvěma zločineckými klany. Kmotrové uspořádali setkání na Pirogovské přehradě. Ve chvíli, kdy pronajatá výletní loď odrazila od břehu, objevil se policejní vrtulník. Jednotka centrálního okruhu ministerstva vnitra provedla zvláštní operaci v průběhu tohoto srazu, takzvané schodky. Ruce za hlavu, rychle! Dívej se dolů, sakra! Takzvaná schodka to je svého druhu řídící orgán. Řeší se, kolik dávat na úplatky, kolik do společné kasy, do obšťaku, jak postupovat dál v podnikání a tak podobně. Při poslední schodce před měsícem na lodi zatkli 50 lidí. Já jsem za takovou střílečku na schodce šel sedět. Chlápek mě tam nazval v našich kruzích nepřijatelným slovem. Tak jsem ho musel na místě zastřelit. A co kdybyste to přeslechl? Ztratil bych respekt a už bych nebyl tím, čím jsem. A dnes? Vy mi zase dáváte takovou složitou otázku. Prostě si to dnes nedokážu představit. Kdyby mě dneska někdo nazval, dejme tomu, takovým slovem, nevím, zabil bych ho? Dřív ano. Na okraji Petrohradu explodovalo osobní auto. Řidič zahynul. Muže napadli, když vycházel z restaurace a nastoupil do svého vozu. V Moskvě explodovala po domácku sestrojená bomba. A už po třech hodinách nový atentát. Šokující atentát v hlavním městě. Policejní orgány pátrají po dvou pachatelích, kteří dnes ráno zastřelili předsedu představenstva. Jde o konflikt zločineckých skupin, který byl příčinou celé řady vražd a poprav. Tato noční střelba rozpoutala rozsáhlou válku mezi zločineckými organizacemi. Jdi rovně a už nekňourej, rozumíš? Pomůžeme ti. Na ruských ulicích v té době probíhala válka. Regulérní občanská válka. Boj o nadvládu. Ovládnutí podniku, ovládnutí metalurgických závodů, přerozdělování majetku. Byla to válka. Lidé začali vydělávat takové peníze, kvůli kterým už stálo za to zabíjet. A zabíjelo se. Vor v zákoně žije podle pravidel, podsvětí, ale řada jiných žádný pravidla nedodržuje. To znamená, že je mu jedno, koho oloupí, koho zmlátí, koho zabije. To je svévolník. Konkurence byla obrovská. No, musela se zkrátka odstraňovat.
Existoval legendární klub Arlecchino, jehož dva nebo tři majitele zavraždili. Scházeli se tam moskevští bandité z různých skupin. Mezi nimiž probíhala válka. Krvavá válka s vraždami, dávkami ze samopalu. Ale uvnitř klubu platil pakt o neútočení. Bylo to místo srazu. Ovšem ráno už nikdo nebral žádné ohledy. Klidně se mezi sebou vraždili. Lidé se snažili privatizovat cokoliv se namanulo. Například jeden skupoval akcie za pakatel. Nemohli jste mu odmítnout. To bylo totéž, jako si předplatit místo na hřbitově. Osobně zabil okolo 200 lidí. Chtěl jsem ho zabít. Týkalo se to mojí ženy, mého dítěte. Nastražil výbušninu do auta, v němž jezdili. On věděl, že pokud by se mu to podařilo, úplně mě demoralizuje. Nikdy v životě jsem nepoužíval žádné zabijáky. Ležel jsem v zimě na střeše snad 12 hodin. Byl jsem už celý promrzlý. Díval jsem se přes optiku, kdy vyjde z restaurace. Věděl jsem, že tam bývá prakticky každý den, že je to jeho základna. Ovšem lidé z operativních složek to věděli také, a tak když vycházel, vrhli se na něj, nasadili mu pouta a zatlačili ho zpátky do restaurace. Odvedli ho pak zadním vchodem, kam jsem neměl výhled. Tehdy jsem se rozplakal vzteky, že jsem nemohl střílet, že jsem ho nemohl zabít. Na zdraví dětí. Rusko je jen zdánlivě součástí Evropy. Je brutálnější, tvrdší. Proč? Protože Evropan, když podniká a najde si své místo v životě, má 10% ročně. Je spokojený. Spoří, snaží se své zisky rozmnožovat. Nesmírně si toho cení. Rusko je jiné. Když jsem vyšel z vězení, už se střílelo a zabíjelo ve velkém. Zabíjeli divné přímo před našima očima. Dva dny po mém propuštění zabili mého učitele, vora v zakoně, spolu s mými přáteli. Zabíjeli moje lidi a já jsem jim za sebe taky nezůstal nic dlužen. Juro, zdravím, tady Edik. Juro, poslyš, nevolali ti. Dneska v noci umřel okurka, víš to? Tečka. Tady někde zastav. Tady někde je pochovaný kamarád. Nebyl jsem v té době ve městě. Nemůžeme najít, kde leží. Sakru, tady ještě před 2 roky sázeli brambory. Serioga Banzai dělal dřív pro nás. Potom se stal biznismenem, jak se říká. Zastřelili ho. Podívej. Lioňa Bierknik. Tady to je. Jemec, ředitel. Byl ředitelem zdejší likérky. Zastřelili ho. Tamhle ten hrob, to je Vasia Opalko, náš člověk. Taky ho zastřelili. Tady Rud Michail Nikolajevič. Taky ho dostali. I tady spoustu kluků zastřelili, když na nás zaútočili. Docela nedávno. Vasia, další. Byl to dobrý, vážený člověk. Dobrý člověk, pomáhal každému, kdo potřeboval. Gusev Sergej Ivanovič. Taky dobrý člověk. Taky ho zastřelili. A tady Bondar Anatolij Anatolijevič. Vitaliův bratr, skončil stejně. Řeklo by se malé město, ale je to tu jak v Chicagu. Byly časy, kdy neminul týden, aby někoho nezabili. Nájemní vrazy, to všechno to bylo. Ne jako ve filmu, ale doopravdy. Najeli si lidi a ti šli a zabíjeli na zakázku.
Všichni chtějí žít, je to tak? Dobře jíst a sladce spát. A vždycky se najde někdo, kdo ti bude závidět. V tom ta žába závisti bobtná, kváká a našeptává, proč on tohle má a já ne. Nemám pravdu? Dnes jsou to právě 2 roky, co zastřelili jednoho kamaráda. Počkejte chvilku, jen zavolám. Na jeho památku. Nebyl jsem ženatý ani poprvé, ani podruhé. Jednou tam, druhý den tady. Dneska příkaz k zadržení, zítra šup tam, pak zase jinam. Znáte to, ne každá holka to dokáže, sedět doma a čekat. Musel jsem někdy narychlo ujíždět, volali mě, jdou po tobě, spakuj se, zmiz. Byla to taková mizérie, že jsem ani nemohl vyzvednout syna z porodnice. Nasadili na nás 8 aut, byla na nás vypsaná odměna 25 milionů v tehdejší měně, jenom za informaci, kde se nacházíme. Ptali jste se na mou profesi advokáta mafie. Víte, k čemu to vedlo? Z 12 klientů, takzvaných autorit, které jsem dostal z vězení, všech 12 později zahynulo. Já si dám vodku. Co ty si dáš? Šťávu. On vůbec nepije. Ze zásady. Člověk musí mít zásady. A já mám tuhle. Někdo musí zůstat střízlivý. Vždycky někdo musí zůstat střízlivý, aby mohl kontrolovat ostatní, kdyby něco. Ať je jim země lehká. Tady v Moskvě zavražděné lidi zakopávali v okolních lesích. Blízko Usurijska je moře. Tam se nemusíš namáhat s kopáním. Stačí vyjet na moře. V Chicagu 30. let za času mafie dávali na nohy závaží a šup do vody. Tam topili zaživa. U nás utopili už mrtvolu. My jsme humánější. Jak tohle skončí? Nebudete se přece do konce života skrývat? Jeden můj známý se skrýval 7 let. Díky bohu, že mám přátele a advokáty, kteří to budou řešit za mě. A já si zatím můžu odpočívat doma. Do Izraele jsem přijel, abych byl volný. Abych se v té době nemusel cítit jako zavřený. Bez možnosti pohybu. Bez víza. A tak dále. Měl jsem tu možnost a jak se časem ukázalo, získal jsem ten pas velice rychle. Jak se to povedlo? Prosím tě, proč se tak hloupě ptáš? K tomu nemusíš být nějak zvlášť chytrý. Najdeš si židovku, oženíš se s ní, dostaneš povolení k pobytu a za rok potom dostaneš pas. Co je ti k smíchu? Izrael se stal důležitou základnou ruského organizovaného zločinu. Tady, daleko od válek gangů, bylo možné si odpočinout, bezpečně ukrýt své peníze a cestovat po světě se spolehlivým izraelským pasem. Ty radovánky trvaly až do chvíle, kdy si izraelské policejní orgány jako první uvědomili závažné ohrožení finanční a ekonomické stability státu a přešli do protiútoku.
Tehdy jsme teprve poznali, co je to ruská zločinecká organizace, kdo ji tvoří, jaká je její hierarchie, co je to obščak, co je to vorov za koně. Poznali jsme to, jak se říká, na vlastní kůži. Mnozí bosové podsvětí se usadili v Izraeli. Převedli si tam majetky, získali kontakty. Úzkostlivě dbali na to, aby se v Izraeli nedopouštěli protizákonné činnosti. Odtud pak řídili akce v Rusku a v jiných zemích. Třeba Lernerův případ. Lerner byl finančním mozkem solncevské mafie. Soudili ho v Rusku za nějakou věc, on však byl ve skutečnosti finančním mozkem solncevského zločineckého syndikátu. A nejen finančním, ale i organizačním. Lerner například ani nemrkl okem, když chtěl tady v Izraeli otevřít banku pro zločinecké organizace. Mělo to být místo, kam by směřovali peníze k uplácení nejen politických stran, ale i samotné vlády. Oni byli schopni koupit si vyšetřovatele i soudce. Vyšetřování Gregoryho Lernera útvarem tajné policie začalo několik měsíců předtím. 5 Lernerových kompliců bylo zapleteno do vraždy a pokusu o vraždu ruských bankéřů a do zpronevěry desítek milionů dolarů. Když jsme ho dostali z letadla, měl v kufříku směnky v hodnotě miliardy dolarů. Izrael nevydává lidi do jiných států a izraelský pas získáš snadno. Měli to tady snadné, jelikož tu neexistoval zákon proti praní špinavých peněz, žádné zákony proti zločineckým organizacím nebo něco podobného. Co tomu říkáš? To bylo v Jeruzalémě. Všechny ty postavy dobře znáš. Oni se tu často scházeli. Měli moc rádi Mrtvé moře. A Eilat. Občas tu pořádali svá setkání. Zabývali se problémy v globálním měřítku, zkoušeli jsme tam pracovat v přestrojení za číšníky a podobně, abychom ta setkání zpravodajsky vytěžili. Přesně vím, kdo tam byl. Já jsem tam byl také, neměj obavy. Ale mě nikdo nevidí a neviděl a neuvidí. Pochopil jsem, že s ruským pasem to budu mít složité, protože si neustále musím prodlužovat vízum. Měl jsem milenku, odjeli jsme spolu do Izraele, tam jsme se vzali a získali izraelské dokumenty. Žil jsem tam půl roku, ale pak jsem pochopil, že to není pro mě. Moje manželka umřela, pochovali jsme ji a já odjel do Paříže. Co jste dělal ve Francii? Převážně odpočíval. Kolik let? 8? Ano. A co má být? Co pak snad musím pořád něco dělat? Nic jsem nedělal. Chodil jsem na procházky, věnoval jsem se zábavě, staral se o své zdraví, dvořil jsem se dívkám. To už jsem žil v Paříži. Ministr vnitra Rušajlo předal dopis Jelcinovi, v němž stálo, že v Paříži na té adrese žije člověk, který připravuje atentát na Borise Jelcina. Už dříve organizoval ozbrojený útok proti jeho ochrance. To spískal můj bývalý kumpán. V Rusku to byl velice mocný a vlivný člověk, měl přístup k Jelcinovi. V mém bytě našli zbraně a dokumenty, na které jsem mohl cestovat po Evropě. Já jsem byl v té době v Izraeli, v Tel Avivu. Stál jsem před velkým dilematem. Pokud odmítnu předstoupit před francouzské soudy, potvrdím tím obvinění. Pokud odjedu do Francie, mohu dostat do životí. Jestli přijedu do Francie, já mohu...
Vybral jsem si druhou možnost, protože jsem byl zcela nevinný. Konal se soud a já dostal podmínku. Ve Francii mi neumožnili otevřít si účet. Jak se dá žít bez účtu? Zeptejte se Francouzů, těch otravů. Jich se zeptejte, jak může člověk žít 8 let bez účtu. Jak jste žil? Žil jsem. Dostával jsem z Moskvy peníze v hotovosti, oni kvůli tomu říkali, že jsem prý podezřelý a kdesi cosi, potom mě vyháněli. Prostě mě pořád dokola prudili a prudili. O lidech, kteří se mnou byli ve spojení, mluvili jako o mafiánech. A navzdory celé té záležitosti s Jelcinem, takovou knihu nemá ani lecjaký premiér. Věnuji Leonidu Fjodoroviči Bilunovovi výtisk číslo 245, vlastnoruční podpis Jelcin. Tak co myslíte, chystal jsem se ho zavraždit nebo ne? Nechápu to. Nejspíš jsem se ho chystal zabít za to, že mi dal jen tohle. A víc už nic. Navrhl jsem jim, že ve Francii založím hokejové mužstvo. Nic po nikom nechci. Založím za vlastní prachy hokejový tým a slibuju, že do 2 let s ním vyhraju pohár mistrů. Oni se ptali, co z toho budete mít. Já jim povídám, dáte mi pak v této zemi trvalý pobyt? Oni se s kým si radili a ten někdo jim řekl, radši ne. 8 let jsem bojoval. Jednou mě vyhostili na rok. Vrátil jsem se. Dělali mi domovní prohlídky. Netuším, co hledali. V Paříži jsem měl najatých víc než 10 advokátů, kteří mi vyřizovali záležitosti s tiskem, s cizineckou policií, s daněmi, zkrátka se vším. Zdravím vás, příteli. Mohli bychom se dnes setkat? Tou dobou jsem v souvislosti s vyšetřováním pokusu o atentát na Jelcina nesměl opustit zemi. Jednou, když jsem se musel hlásit úřadům, mě tam uvítali velice příjemní mládenci. Zeptali se mě, víme, jaký máte vliv, nemohl byste nám pomoci? 4 francouzští občané se totiž nacházejí v čečenském zajetí. Širak se osobně obrátil na Jelcina s prosbou o pomoc, ten však nedokázal nic vyřešit. Znal jsem jednoho Čečence, je tam velice váženým člověkem. Když jsme spolu seděli v lágru a já jsem mu při jisté příležitosti zachránil život. A on mi je za 2 týdny našel živé. Ve Francii jsme je přivítali na letišti Charles de Gaulle. Toto osvobození je velice záhadné. Francouzské velvyslanectví v Moskvě 2 dny pečlivě tajilo jeho podrobnosti. Stejně tak, jako skrývalo samotné rukojmí. Nebýt čečenské války, tak by mě odsud velice jemně řečeno vypoklonkovali. Jako mafiána, jako toho největšího banditu, nejhoršího hrdlořeza, největšího kanibala. Na konci 90. let se Vřava uklidnila. Méně se vraždilo, ze zločineckých pohlavárů se stali vážení a solidní pánové. Někteří dokonce pronikli mezi politickou a ekonomickou elitu. To, že všechny otázky je třeba řešit nenásilně a vůbec, že je třeba být z podsvětí, jsme si začali uvědomovat už na konci 90. let. Lidé začnou postupně tíhnout ke klidnějšímu způsobu života. Konec konců nikoho nebaví celý život se jen vyhýbat kulkám. Mnoho jich zabili. Nebylo už koho zabíjet. Hrůza. Samozřejmě je to hrůza. Legální podnikání přináší za prvé víc peněz a za druhé je bezpečnější. Když jsme dělali první krůčky směrem k legalizaci, zřídili jsme si první placené parkoviště.
Parkovalo na něm málo lidí. Tak jsme jim rozbíjeli okna v autech a tak podobně, aby nechávali auta na parkovišti. Vidíte, jednoduchý případ spojení legálního podnikání s nelegálním. Střecha přestala být produktivní. Vše se přetransformovalo do nové roviny. Lidé, kteří získali svá aktiva ze střechy, se s těmito prostředky začali podílet na vytváření nového biznisu. Oni lobovali tam, kde nemohli lobovat podnikatelé. Utvořili nové vztahy. Stali se z nich rovnoprávní obchodní partneři. Můj biznismen právě přijel z Kyjeva. Žije v Moskvě, v Kyjevě byl zkontrolovat náš biznis. V čem na Ukrajině podnikáte? Stavebnictví. Co stavíte? Co stavíme, Mariku? Obytné domy, kancelářské budovy, obchodujeme s pozemky. Jak se nám daří ve stavebnictví? Nepil jsi něco? V letadílku ses namazal, viď? Já už to na tobě vidím. Náš Alexej mi udělal vyznamenání. Za co? Za co mi ho dal, Mariku? Kam vstoupí, tam všechno jen kvete. Dáte si něco tvrdého? Vodku, víno, nic? Děkuji. Chevalier, se kterým jsme byli společně obviněni, měl v centru zrovna takovou restauraci, jako je tahle. Otevřel jich pak ještě několik, no a pak ho asi kvůli biznisu. Zkrátka toho Chevalier zabili. A všichni tihle jeho kluci tu zbyli. Jeden z nich se na mě obrátil. Pak ho taky zabili. V Moskvě už je biznis zkrátka takový. Obrátil se na mě. Aliku, pomoz nám. My bychom ten Olymp, tedy tuhle restauraci, která tehdy byla v úpadku, my bychom ji povznesli, kdyby nám ji dali. Já znal majitele, je to Iskander. Promluvil jsem s ním a on říká, Aliku, jasně, je to bez debat. Tak jsem je sem přivedl a hned to tu rozkvetlo. Podívejte, udělali z toho úplnou pohádku. Tady si vás považují, tady je všechno, jak má být. I v Moskvě, když nás o něco prosí, když chtějí sem tam něco, tak my semhle tamhle pomáháme, jak se dá. Zkrátka nic než úcta. V 90. letech se vraždili hlavně mezi sebou. Po roce 2000 se začali víc vraždit podnikatele. Jednoduše proto, že zločinci se stávali podnikateli a začali zabírat pozice dříve obsazené podnikateli. Lizeňko, dceruško moje, měla si zavolat tátovi a říct, táto, já chci jet. Lize, hromadné dopravě je teď lepší se vyhnout. Kvůli chřipce, Lizeňko. Lizeňka, iza gripa. Vedl jsem tehdy válku. Měl jsem v té době jistou pozici v hliníkárenském konzorciu. To vynášelo ohromné dividendy. Oni museli řešit, jak se mě zbavit. Obviňovali mě Bůh ví z čeho a chtěli mě vyhostit z Ruska. Musel jsem se zlegalizovat. Bylo mi jasné, že v Rusku je možné cokoliv. Měl jsem období, kdy to pro mě mohlo skončit úplně jinak. Jedině smrti. Kdybych se dostal do vězení, tak tam jsem byl pánem. Ale to jsem neměl zapotřebí. Aha, no a co? Odjel jsem do Itálie, seznámil se tam s ruskou dívkou a oženil se s ní. Dostal jsem povolení k pobytu. Jednou jsem telefonoval s krajany z Moskvy a už ani nevím, co jsem napovídal. Zkrátka mě obvinili z podplácení kvůli medailím na olympiádě.
Rok 2002. Jméno Alimžana Tohtachunova se opět objevilo na titulních stránkách světového tisku. Skandál na olympiádě v Salt Lake City. Americká prokuratura Tohtachunova obvinila z podplácení francouzského rozhodčího a z ovlivňování výsledků v soutěži krasobruslařů. Amerika žádala Tohtachunovo zatčení a jeho vydání do USA. Přišlo si pro mě asi 15 lidí, lezli přes plot. Měli pásky, ale neměli kukly. Já jsem zrovna seděl u stolu, chtěl jsem si vypít kafe. Bylo to ráno. Začali mi povídat všelijaké bláboly. Co pak si člověk může koupit olympijskou medaili? Co je to za hloupost? A proč v celé té komedii mám trpět jenom já, kdybych si ji snad koupil a jel v nějakém komplotu? Italský vrchní soud odmítl Alimžana Tohtachunova vydat do Spojených států pro nedostatek důkazů. Po 11 měsících strávených v italském vězení byl propuštěn na svobodu a za měsíc ho slavnostně přivítali v Moskvě. V Interpolu však na něj dodnes leží zatykač. Jeden milý pán se rozhodl uspořádat svůj život před Bohem. A potom se mě ptal, proč je váš chrám v tak špatném stavu. No proč je váš chrám v takovém špatném stavu? No jednoduše, protože nemáme prostředky na opravu. Když jsem si od otce Varnavy vzal číslo účtu a převedl na něj 600 tisíc dolarů, hned u něho udělali domovní prohlídku. Domovní prohlídku? Jo, domovní prohlídku. Takovou divokou prohlídku? Divokou, brutální, barbarskou a samozřejmě ho šoupli do cely. Ve Francii nesmíte přijímat peníze, pokud neznáte jejich původ. Ale v evangeliu se praví, ať neví tvoje levice, co dělá tvoje pravice, aby tvá almužna zůstala skrytá. Tyto peníze, jak vidíte, však způsobily, že jsme vyhráli všechny soudy. A dneska už můžeme říci, že tento chrám je ruský. S boží pomocí toho spolu musíme ještě mnoho udělat. Kupole budou zlaté. Chceme opravit tento chrám, aby sloužil jako znamení, že Rusové jsou tu zpátky. S boží pomocí všechny vás objímám. Děkuju vám. O chrámu v Cannes se doslechl Putin, vydal příkaz, aby mi poskytli vše, co je třeba. Všechny potřebné papíry z Ruska, protože oni chápou, že to dělám upřímně. Nikdy jsem o ničem nesnil. Stanovil jsem si konkrétní cíle, za těmi jsem šel a těch cílů jsem dosáhl. Například jsem si dal za cíl, že natočím tento film. Rvačky jsou skutečné. Měli jsme nějaké dlužníky, kteří nebyli schopni zaplatit své dluhy. Nabídl jsem jim, aby si své dluhy odpracovali jako kaskadéři. Dostanou trochu pohubě, ale nic strašného. Ještě! Víš? Už nemůžu. Ten člověk mi umřel ve vězení. To je přestřelka z 90. let. Co jsi zač? Kde jsi tu vzal? To je Sergio Gapianov. Pak umřel, když vyfasoval 25 let v base. Takové zbraně jsme používali ve skutečném životě i ve filmu.
Dnes už nevyhrožují žehličkou nebo LED lampou jako v 90. letech. Dávají si schůzky v restauracích, oblékají si bílé košile, kravaty, drahé obleky. Jezdí v drahých autech, sejdou se v restauraci, klidně spolu hovoří, řeší problémy. A když se nedohodnou? Nájemný vrah, výbušnina. Dotyčný zahyne. Smějí se tu používat kouřová boční skla? Vím, že jsou tu zakázána neprůstřelná skla. Obecně je to tu, díky bohu. Teď je doba míru. Doufejme. V době míru je však třeba mít střelný prach pěkně v suchu. Promiňte, máte raketu? Ne, promiňte, děkuju. Děkuju, slečno. Seriožo, tu máš. Pojďte, už vás čekáme. To je Pavel Burre a Páša, ten s kšiltovkou. To je miliardář. Je to loupežník, ale pomáhá Rusku. Je pryč s tou cigaretou, barbare. Podívej, nikdo tu nekouří. Nejbohatší muž Ruska. Ой, браво, Федор, браво, браво. Mafie v Rusku, to je i skupina úředníků. Úředníci se dnes také střílejí. Dám vám příklad. Dají mu například 15 až 20 milionů, aby zprivatizoval určitý podnik. Uběhne měsíc, dva měsíce, rok. Oni mu řeknou, Sergej Sergejeviči, vy jste nám slíbil privatizaci. No ano, slíbil, ale nedá se nic dělat, nejde to. Tak nám vraťte peníze, už je nemám. Co asi udělají ti, kteří mu zaplatili? Kdo je větší darebák? Ten, kdo ožebračuje statisíce, kdo nechává lidi bez prostředků na obživu? Nebo ten, kdo sáhne do cizí kapsy? Ani jeden úředník, ani jeden z těch chamtivců nedělá pro lidi to, co lidé mého ražení. Ani jeden z nich, nikdo v Rusku toho nedělá tolik jako já. To, abyste pochopil, kdo to jsou, jak vy říkáte, vory v zákoně. Řekni mu, ať toho nechá. Kde je ostraha zatraceně? Ani jeden člověk z ostrahy tu není. Ať přestane hrát, ať přestane hrát. Neměli bychom vzhlížet k západu, k Americe a napodobovat je. Neměli bychom to dělat tak, jako oni. My to děláme tak, jak nám to vyhovuje, ve shodě s naší ruskou mentalitou. Některé zemi vyhovuje demokracie, jiné zemi demokracie nevyhovuje. Naše demokracie vyžaduje silného muže. U nás je dobře, když je carem dlouho jeden člověk. Promiňte, pánové. Ano, ano. On půjde do voleb? Zúčastní se voleb? Oznámil svou kandidaturu? Valero, poslouchej. Já ti ještě zavolám. Teď ti nemůžu otevřeně říct svůj názor. Já to prověřím. Teď končím. Měj se hezky a děkuju. No, no, mám svého člověka, který je u moci. To je vždycky důležité. Ten můj Sergej je poslancem ve státní dumě. Mohu jezdit jeho autem s jeho poznávací značkou. Nikde mě nezastavují, neotravují, protože on je osoba nedotknutelná. To je jen malý příklad.
Může však být užitečný v daleko důležitějších věcech. Ruské zákony vznikaly pod přísným dohledem mafiánských struktur. Ty prorůstají do struktur mocenských. Mají silný vliv na ekonomická a dokonce i politická rozhodnutí. Mají silný vliv na personální úvahy. A může se vor v zákoně stát starostou? No může. Pokud ho lidé zvolí. A podle vás se třikrát trestaný člověk nemůže stát poslancem? Ne? A politikem? Třeba jen starostou. Ani starostou, že se nemůže stát? Kde to pro Boha žijete? Vrátil jste se do Ruska, stal jste se dvojnásobně, trojnásobně bohatým? Jsem bohatší 100x. 100 razy. Neřeknu vám, kolik mám peněz. Neřeknu vám, jak jsem bohatý. Kdyby se sečetly všechny obchodní aktivity, v nichž mám podíl, pak to nejspíš budou hodně velké sumy. Všechno mám v Rusku. Tady mám internet a telefon. Úplně mi to stačí, abych mohl sledovat a kontrolovat obchody. Jste-li například finanční skupina, která chce vstoupit do Ruska a chce vědět, jaká je situace v určitém regionu, já tam pošlu právníky, experty, sledujeme to. A západní společnost nám platí 3 až 7%. Bilunov má přezdívku Leonia McIntosh, je to velmi známá figura. Jako jeden z prvních vyjel na západ a začal tam rozvíjet své obchody. Dodnes má velice silnou pozici. V biznesu nebo v podsvětí? Z podsvětí se neodchází. Nemohu říci, že by se všechny jejich obchodní aktivity staly zcela legálními. Na západě se tomu divím, tam jsou kriminální sféry jasně vymezené. Prostituce, pornografie, drogy, zbraně a to je možná vše. Když mluvím o kriminálním podnikání v naftovém průmyslu, tak to nechápou. Pro cizince je to opravdu nepochopitelné. Je to zvláštní jev ruského kriminálního biznisu, kdy se zcela legální aktivity, bankovnictví, finance, zahraniční obchod dostávají pod kontrolu po světě. Vše probíhá korektně. Děkuji vám, že jste mi neskazili narozeniny. A to jsou ale korektní lidé. Co fakt korektní, panečku. Pěkně kulturně přišli. Dobrý večer, a co vy tu děláte? Netočte mě, proč mě filmujete? Proč mě filmujete? Tady nejsou žádní kriminálníci. Jsou tu předsedové federací boxu a zápasu, olympijští šampioni. Nemohu tu přece mít na tomto místě žádné kriminálníky. S kriminálníky se můžu setkat na jiném místě, nenápadně za městem, kde mě nikdo nezná. Bylo takové období, ale na to musíme zapomenout. Není nutné to období zdůrazňovat. Pochopte, ti lidé nebyli špatní, to země v té době byla špatná. Kdyby tehdy byly sportovní kluby, tělocvičny, chodili by lidé tam a mohli z nich být olympijští šampioni, ale v dalším životě se už našli. Dnes jsou z nich výborní obchodníci, skvělí politikové, je jich spousta. Všichni normálně pracují. Všechno se urovnalo. V Rusku už není žádný banditismus. Všechno je v pořádku. Ano, bylo takové období, ale to už je pryč. Pusťte vodu.
Tohle hádko potom odneseme tam, dám ho pod střížku a postavím si k němu televizi. Budu ležet a sledovat olympiádu. Co tomu říkáš? Bude svítit sluníčko? Bude teplo? Pěkné to bude. A co říkáš, budoucí ruský prezident? Vidíte ten pohled? Mudré oči, blondýn. Už jste někdy viděli takového Uzbeka? Tahle ikona byla namalována na příkaz cara Nikolaje. Podívej. To je Rubljov. Rok 1405. Takovou ikonu mají jen v Kremlu. To je spasitel na trůnu. 3 metry 14 centimetrů. Na světě existuje jediná taková. To je ukřižování. A tady vjezd do Jeruzaléma. A všechny tyhle ikony věnují chrámu. Ale udělám to tak, aby byly navždy vlastnictvím mé rodiny. Jsem dnes předsedou sdružení chrámu v Cannes od chvíle, kdy jej posvětil Kiril, patriarcha moskevský a metropolita Ilarion ruské zahraniční církve. Jsem předsedou, založili jsme nové sdružení s novými stanovami. Jak vidíte, některé věci se nám už podařily. Kdo, když ne my? Podobá se Dymovi Starskému. Je to ostatně známý herec, zdá se mi ale, že je dost malý. Teď, když bude rozhovor s Lerou, tam bude konec dialogu. Přečti to. Ten člověk bude sedět tady, takže to vezmeme odsud. A přechod bude na něj? Ano, a potom na toho. Je to Magor. Dokonce už asi zapomněl, že oddělal Jochu. Toho potřebujeme. Ten vydá za celou bandu. Hlavně, aby tyhle 20 byli na naší straně. Cože, ty jsi mu je vydal? To je dobré. Ještě na tom spolu zapracujeme. Tam, kde je Bill a Sebastian, přidáme strach a emoce na místě, kde jsem ti řekl. Všechny události se skutečně staly. Jsou to nejkřiklavější vraždy počátku 90. let. Pouze v našem kraji. A tyto události teď sfilmujeme. Protože však všichni zahynuli, budete hrát lidi, kteří už nežijí. Konec filmu. Nezůstal nikdo. Ano, konec. Sežrali se navzájem. Scénář a režie Alexandr Gentilov. Proč jste souhlasil s natáčením? Dělám vždy to, co považuji za důležité. Pokud bych vám to neřekl, ztratí se nenávratně určitá vrstva, kterou byste nikdy neodhalili. Nikdy byste se to nedověděli. Nikde, nikdy s nikým. Budete vědět, jak to doopravdy je. Nebudete muset spekulovat. Snažím se vám vysvětlit, teď to natáčejte, ano? Že nejsem žádný kriminálník. Vyprávil jsem vám celý svůj život. Jsem spořádaný ruský občan. Chtěl jsem sehnat peníze na nový film od autorit z kriminálního prostředí. Pod světím, jak se však ukazuje, má k umění daleko. Patrně jsem jediný, koho to zajímá. Českou verzi připravili dramaturg Daniel Macho, překlad Pavel Hroch, úprava Miloš Slonek. V českém znění Jiří Plachý, Jaromír Meduna, Zbyšek Horák, Petr Gelnar, Lucie Juřičková. Zvuk Ladislav Krýsl a Alena Veverková. Produkce Zuzana Trimlová. Vedoucí dramaturg Dušan Jurčík, šéf akvizice Václav Kvasnička. Šéf producent Vladimír Tišnovský. Režie Jitka Vacková. Vyrobila Česká televize 2011.